Vítejte na španělském týdeníku a dnešní video bude zajímavé. Budeme na konzulátu, na českém konzulátu. A uvítáme tady Andreu. Paní Andrea tady pracuje na českém konzulátu, anebo ona to není práce, že? Ona je to čestná funkce. Je to čestná funkce, ano, protože jsme honorární konzulát. Proto také máme otevřeno jenom 2 hodiny týdně a je to vlastně taková pomoc v nouzi lidem, kteří tady bydlí a potřebují s něčím poradit nebo vyřídit nějaké doklady a tak dále. My dnes se podíváme tady do kanceláře českého konzulátu v Benidormu, což je super, protože když přijedete a máte problém tady v okolí vlastně na Costa Blanca, tak se máte kam obrátit, ale ještě jedno velké překvapení. Andrea pronajímá apartmány a to nejen na krátkou dobu, ale i dlouhodobě. Takže pro spoustu z vás by se tady tím mohla vyřešit problém, kde se tam ubytují, než vlastně si zeženu ten podnájem nebo než si koupím byt, protože jak jsme měli už video, že ty podnájmy a tady jsou velice komplikované, takže tady je možnost se ubytovat dokonce na jak dlouho, tak na maximálně. No, tak dočasně my jsme turistické ubytování, poskytujeme ubytování pro turisty, ale máme nabídky zvlášť přes zimu od 1 měsíce až do 1,5 roku. Máme zvláštní ceny, speciální. Takže se dívejte, takže začneme konzulátem a ano. Půjdeme pomalu a dojdeme až na apartmány. Tak se usaďte a začneme. Tak jo, já jenom bych chtěla teda říct, že my jsme tady od roku 2003 už, tak už nějakou zkušenost máme. Bohužel nemůžeme pomoct se vším tady na konzulátu. Máme jenom omezené možnosti, se spoustou věcí se musíte obracet na velvyslanectví v Madridu. Ale můžete sem přijít asi tady v těchto případech. Děláme tady ověření podpisu, pokud si potřebujete ověřit podpis na nějaké doklady, které jsou psané v českém jazyce, můžeme ověřit váš podpis. Můžeme tady ověřit kopii dokladu, který je v českém jazyce. Pokud jste tady na dovolené, ztratíte pás nebo jste okradeni, můžeme vám tady vystavit náhradní cestovní doklad, s kterým se můžete vrátit zpátky do České republiky. Můžete si tady požádat o zápis narození dítěte, které se vám narodilo tady ve Španělsku. Můžete si tady požádat o zápis manželství, které jste uzavřeli tady. I můžete požádat o zápis úmrtí, které proběhlo tady ve Španělsku, pokud tady máte bydliště. Můžete si požádat o vysvědčení o právní způsobilosti k uzavření sňatku, pokud chcete uzavřít sňatek tady. Můžete si tady nechat ověřit překlad. I překlady děláme. No a můžete si nechat vystavit rejstřík trestů, kdybyste potřebovali, nebo kopii, duplikát oddacího listu nebo rodného listu. Taky chtěla bych upozornit na pár věcí. Když žijete v zahraničí, tak si prosím vás dávejte pozor na to, kdy vám projde pas nebo občanský průkaz, protože pak jsou s tím opravdu problémy, pokud už máte ten doklad totožnosti prošlý. Protože pokud ho máte prošlý, tak než si zažádáte v Madridu o nový cestovní pas, o nový doklad, tak si tady musíte zažádat o osvědčení o státním občanství. A to trvá nějaké 2-3 měsíce, než se to vystaví a pak si teprve můžete v Madridu zažádat o pas. Bohužel zatím pořád ještě se musí jezdit do Madridu k žádosti o pas. Nevystavují ho tam na počkání. Do měsíce, měsíce a půl ho vždycky pošlou sem k nám, pokud teda vy si vyžádáte v Madridu, že ten pas chcete poslat na honorární konzulát Benidormu nebo kdekoliv jinde, protože máme několik honorárních konzulátů tady ve Španělsku. Takže oni vám to sem pošlou k vyzvednutí. Ano. Taky veškeré doklady, o které tady žádáte, nám sem pak posílají zpátky a můžete si je vyzvednout tady. Jo, takže to by bylo asi tak to. To je hodně široká nabídka, no, to je opravdu, jo. To je super. Já jsem se chtěla zeptat, jaké problémy tady nejčastěji řešíte?
No tak problémy, když někdo přijde s opravdu velkým problémem, to je, když jsou okradeni lidé. Bohužel se tady v posledních letech zase znovu stávají případy, kdy jsou lidé, kteří přijedou autem na dovolenou a na dálnici nebo někde na pumpě je okradou, že jim prostě řeknou, že mají píchlé kolo nebo něco, donutí je zastavit. Jeden mluví s dotyčným z toho auta a druhý vykrádá to auto. Aha. Takže většinou to je, že ztratí doklady, takže si se nebo přijde mají, ten... jako oni přišli tady tím způsobem. Ano, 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 přesně tak. Takže musí sem přijít, aby se vrátili zpátky do Čech právě na ten náhradní cestovní doklad si vyřídit. No a potom takové ty nejčastější věci, co sem lidi chodí, je opravdu vyřizování papíru. Nejvíce je to, že se tady narodí dítě ve Španělsku, tak si přijdou udělat ten zápis narození do zvláštní matriky přes nás, aby vlastně to dítě dostalo španělské české občanství. A pokud jsou to smíšení rodiče, třeba jeden je Čech, jeden je Španěl, tak kolikrát na to z té české strany zapomenou, nechají mu udělat jenom španělské doklady. No a potom si zpětně vyžadují ty české, ale dá se to vyřídit i zpětně, jako vůbec není žádný problém. No a potom sem chodí i hodně vyřizovat důchodci, kteří tady bydlí, tak ověření podpisu na potvrzení o žití. To tady taky děláme, že pokud tady nějaký důchodce žije a chce dostávat důchod a musí teda prokázat, že je naživu, tak sem si může teda přijít potvrdit ten podpis. A co třeba, když někdo je, jako tady žije a už má důchodový věk, může si přes vás také požádat o důchod? Ne, to si musí zařídit sám přes Českou správu sociálního zabezpečení. Se může opravdu přijít si nechat ověřit jenom ten podpis. Jako, že to je on, že to tady vám taky a víte, co se mi stalo? Klientů. Nebo co se mi stalo, co je zvláštní? Moje dcera má obě dvě občanství, má české a španělské. A ona se pro Česko jmenuje jinak a tady se taky jmenuje. Tady má jiné příjmení. Tady má po otci, obě dvě po otci, tak jak je to ve Španělsku. A v Česku má jedno moje a jedno manželovo. No, naopak ne. Tady má jedno manželovo, jedno vaše a v Čechách má obě dvě manžela. Pro Čechy. Tak je to, přesně. Přesně vysvětlím, ano, takhle. Já jsem to zažila ještě, když se narodili moje děti, to bylo před 10 lety, tak to se ještě tenkrát muselo dělat tak, že ten zápis narození se provedl, tak jak říkáš, s tím příjmením, obě dvě příjmení otce, a pak se muselo zvlášť požádat o změnu příjmení. Teď pokud je teda otec nebo matka, Španělka nebo jakékoliv národnosti z Evropské unie, a otec nebo matka jsou Češi, tak teď to jde udělat tak, že pokud to dítě, třeba dejme tomu příklad, narodí se dítě české matce, španělskému tátovi tady ve Španělsku. Ano. To znamená, to dítě automaticky získává to španělské občanství a je zapsáno teda s prvním příjmením po otci a druhé příjmení má po matce. Pokud chtějí zapsat takhle to příjmení toho dítěte do Čech, tak se to už dá, ano. Ale s tím, že musí přinést španělský občanský průkaz toho dítěte, aby jsme doložili, že si teda žádáme o příjmení, které je povoleno v jakémkoliv státě Evropské unie, protože to dítě má buď za otce cizince, nebo žije v zahraničí. Takže se povoluje už takhle hned přímo při té žádosti, se může požádat o to příjmení, aby bylo stejné. Zvláštní, potom je jako, že to s tím byly dřív problémy, ano. Ale teď už se to dá. Aha. Teď už se to dá udělat. Takže bych to mohla změnit, já teď bych to mohla... Ano, dalo by se to změnit. Dalo by se i přes vás. Ano, určitě, aha, určitě. Tak... Jo, určitě. Určitě se to dá změnit, jo. To takže největší problémy jsou krádeže, jak dokladu a takové. Ano. A jiné problémy nemají tady Češi? No, tak právě problémy pak tady mají ti takových, to prosím zvedám prst,
takový ti, co si zapomenou podívat, co se zapomenou podívat na platnost občanského nebo cestovního pasu. A pak teda přijdou, když ten pas potřebují a zjistí, že já příští měsíc někam jedu a mě to propadlo, tak já chci ten pas teď hned. Ne, takhle to nejde. Když je propadlý, tak opravdu to trvá strašně dlouho, než se udělá ten nový, protože se musí žádat o ten doklad, o osvědčení o státním občanství a pak teprve se může požádat o ten pas. A máte otevřeno jednou v týdnu? Ano, my to máme otevřeno jednou v týdnu, je to v úterý od 11 hodin do 1 hodiny. My jsme dřív, když jsme otvírali, tak jsme měli otevřeno od 10 do 12, ale pak jsme to změnili a máme od 11 do 1. Bohužel, jako na těch webových stránkách Českého velvyslanectví je to opraveno, ale na některých těch institucích španělských to bohužel ještě opraveno není, takže radši se dívejte vždycky na webové stránky Českého velvyslanectví, tam je to vždycky uvedeno zcela přesně. A já napíšu ještě adresu. Ano, všichni věděli. A teď poděkujeme. Já děkuji moc krát za informace ohledně tady vlastně konzulátu a půjdeme se podívat na apartmány. Dobře. Tak, zajdeme se podívat na první apartmán. Podívejte se, jaké tady jsou výhledy. A ještě je důležité zmínit, že jsme kousek od moře. Jsme 4 ulice, asi 400 ano, metrů. Ano, to je, ulice. Já bych řekla tak 4 minuty. Ano, pět. Ano. Je to zóna, kde to nejvíc žije v Benidormu, takže pokud máte rádi bary, diskotéky. Tady dole je hned obchod, Konzum, tady je všechno, tady zkrátka, když vyjdete z domu, z apartmánu, tak jste na živé ulici a je tady veškeré vybavení. Dokonce i troubu, sporák je plynový, trouba je elektrická a potom, pokud to vyžadují lidé, přijedou na delší dobu třeba, tak tady dodáváme i mikrovlnku. Troubu a konvici a toustovač, ale to na vyžádání. Tak, teď navštívíme další apartmán. Tak je to stejný, že? Je to stejný všecko. Kuchyňka. Tady je dokonce i ten toustovač. Ano. A i mikrovlnka, tady je i mikrovlnka. Ano. Tady se to teda musí ještě vyvalovat, to jsme nestihli, ale... A tady je udělaná koupelna už nová. Aha. Tak a podíváme se na bazén.
Můžeme se dozvědět ceny apartmánů? Určitě, jak jste si všimli, jsou to apartmány vlastně od 1 až 6 osob, tam může spát. A ty ceny se pohybují od 55 eur za noc až do 110, což je vlastně v té největší sezóně v srpnu, kdy je tady pro nás ta největší sezóna. No a potom máme určité slevy měsíční, když sem lidi přijedou, a to se pohybuje od 700 do 1600 eur za měsíc. A je to včetně všeho? Včetně všeho, ano, je to včetně všeho. Takže ono záleží na tom, které měsíci to je, třeba někdy děláme slevy i na týden nebo na 14-denní pobyt, podle toho, jak se to zrovna hodí, kolik máme klientů. Většinou teda musím říct, že od toho září do června máme skoro všechno obsazeno, většinou, že máme stále klienty, ale vždycky se najde jako nějaký volný termín nebo volné apartmány. A takže apartmány se jmenují Triomar Ibiza. Tak já vám tam potom dám telefonní číslo a adresu, abyste se mohli podívat. I vám ukážu na mapě, kde se apartmány nacházejí. Ano, super. Protože věřím, že je to dobrá nabídka, 50 euro, 55. 55, euro, no, tak jako pro 4 osoby, ano, když tam jsou třeba, no, i pro ty dvě, to rozpočítá, no, tak, když se to rozpočítá, tak je to jako, a ještě ta oblast, ta zóna, ta zóna, v které se nacházíme, ano, přesně, takže, ta, jako, jak říkají Angličané, všechno handy, všechno po ruce, tady je. Ano, a to je úplně pravda. Takže děkujeme moc krát. Není zač, děkuji za návštěvu. A doufám, že se brzo uvidíme. Určitě, určitě. A já vám děkuji za zhlédnutí videa a dejte like a přihlaste se k odběru, pokud jste se ještě nepřihlásili, a mějte se hezky. Ahoj. Zdravím, taky mějte se hezky. Ahoj.